Vážení posluchači Erčeku Rádia Aplaus, máme před sebou poslední zprávy dnešního odpoledne. NATO vybuduje nové velitelství na Slovensku a Maďarsku. A teďko mám za sebou první lekci moderátorství a je to teda velmi náročný. Mléko sladké. Co to je sladké? Teplé. Musí to jít ven k těm lidem, jo? V úvodním zápase jí čeká domácí Tuan Yingqing, která startuje na divokou kartu. Jan otevřel dveře, vpustili dovnitř a máchnul rukou kolem sebe, řekl, můj dům, můj hrad. Ale ona byla neústupná. Musím to vidět, Honzo, trvala na svém. Musím vidět, jak bydlíš, jak žiješ, musím. Fotbalový svět má nového finančního magnáta. Ježišmarja. Zase špatně. No jasně, chci větný akcent. Fotbalový svět má nového finančního magnáta. Dál. Nebesky Andrea Hlaváčová a Lucie Hradecká si po druhé v kariéře zahrají turnaj mistryň. Diváci televize Aplaus, vítám vás u dalšího vstupu. Milí posluchači, já vás dneska vítám na dnešním semináři. Proč byste se koučováním vůbec mohli nebo měli zabývat? Na odborný názor jsme se zeptali psycholožky doktorky Naděždy Vědecké, která se věnuje zejména psychoterapii dětí i dospělých. Mě tam napadá jenom dva momenty. Jeden moment je, jestli se teda příští rok u nás je nějaká výjimečná akce. Místem projedete s částečným omezením. Prosím vás, vyhazujte tenhle ten balast z toho, tyjo. Proč tam necháváte? Co se tam hýbňáte vy? Pouštějte tam, co máte. A pozor, a druhá věc je, komu to říkáme? V tom rádiu a v té televizi, tam už je to trošku složitější. Pro televizi Praha Jana Šilerová Aplaus. I takhle může vypadat odhlášení z odpolední jízdy Erčeku Rádia Aplaus. Tady vidíte, že není vůbec žádná legrace se posadit za moderátorský pult, ať už čtete zprávy, nebo mluvíte právě z moderátorského křesla. Je to velmi těžké, pokud s vámi stojí právě pan Hronek, což je člověk, který nás to všechno učí. Tak.